Takže čus, vítám vás u nového videa a dneska tady jsme na SGčkách, jo, a jdeme asi na duely. Tak, na to rankedy, byl to co dám. A to ještě Minecraft moc neumím, takže asi tak. A tím jsme ani, no už jednou. A to mám líp poskládaný jak já, to není fér. A potom napíšu mému kamarádovi, který taky hraje Minecraft. A no, asi tak. Please help me. Mám, dajte někdo něco. Akurát. Aspoň bedra. On je nade mnou, chcípák. Tak to má jedno. Kamo, jak mě mohl zabít? Reálně jsem měl full hápka. Je zase nějaký dobrý. Říkám, že je dobrý. Já si to poskládám zase tak, jak jsem to měl, kam. U nás pořídíte na jednom místě vše, co potřebujete pro dokonalou silvestrskou oslavu. Aktivujte si v aplikaci kupon se slevou 30% na energetické nápoje nebo zkuste kurz, které... Už tady je Adamantius. Ten tady nemá být správně. Ještě. Novinka potrhá sílu dává všechny své cíky pro uzráku. A vy si to můžete užít ještě více neopakovatelných styl, ve kterých se doslova rozpějí. Ochutnejte novinku od A natáčím, kámo. A nemusíme řešit ceny. Lidé je za nás a kdykoliv to je tak zrovna. Letos nám zlevňují peníze. Ještě přištěknou se velmi. Tak. Platíme o 4 000 míň. A pěkné servisy. Musím vytvořit. Ano, tady to video vychází v ten čas, kdy ještě nemám YouTube channel. Musím se ho ještě vytvořit. No takže asi tak. Jsem si zapol trošku cheaty. Ne, já si srandu. No, díky. Okay. Kaškovo.
Jim. Sugar is black. Najedl jsem se zlatý jabko. On má ping 109. No tak mu se to extrémně seká. A nebo má jen cheaty. Že jak se sekáním se může takhle trefovat. Jak? Cheaty. OK. Teďka vám něco ukážu. Neptejte se, no tak jsem to neudělal. Kámo, těsně, kámo. Škoda. Pojď. Já si to zotulním, takhle doma zotulním, vidíte. A GG. A ty lívo. Byl to HC, oka. Byl to HC do bridge, nějakým modzu. Já tu mapu nemám rád vůbec. Kamo, netrolíš nebo co? Že nemůžeš být actually tak dobrý. Ničem. Tak je to Steve. Steve. Dobré, jedu takhle podlahou. Mě to nezajímá. Kamo! Čítej. No, teď jenom chvilku nečítoval, abych mu věřil, že nepoužívá. Ale já to poznám, kámo. Jak se sem zase tak rychle dostal, ho? Tak tady to umím doslova jenom já. No, vy si to klidně taky zkuste, ale je to těžký. Jako jsem ho tam zablokoval. Nejsem brácho. Chceš screen na dis? Ne. A točím video. A on taky točí. Sorry, že tady lidi moc nemluvím, jo, ale já se soustředím na tu hru spíš.
Sázil pomocí elektrikářů město. Zahranička sledání. Co máš vybraný den? Co? Nejprve je třeba Kamo, jak mě mohl zabít s 11 hápkama? I am big boss, kámo. Dobře, ale běda je, že to vysvětlení bude nepříjemné pro mě, mít tebe, a tomu doktorovi Noob. Kámo, to je takový noob. To je jasný, že budu hackovat, ne? Je tam. Kam? Kámo, jak máš 19 HP a ani tě nehitnu. No, teď si na chvíli nechátoval. Však jo. Já lidi, jakže mám Discord, jo, ale nechce se mi na něj teď chodit. Počkej, já nejsem příliš. Kámo. A zase. Ano, hurá. Ale nemám šanci. Takže je. Lidi, a tady to je asi konec videa. A čus.